Ahoj, Lerby, potřebuješ něco? Jo. No, já tomu rozumím, samozřejmě. No, a čekal jsem, že to přijde, hele. V pohodě, v pohodě. Já to chápu. Prostě vím, že minulou sezónu jsme si dali nějaký sliby. Bohužel, prostě Matias má takovou formu, jakou má. Takže na to bohužel nezbývá místo. A chápu, že si chci zahrát, takže není problém. Já pustím tě klidně, zařadím tě okamžitě na přestupovou listinu a až to půjde, až se někdo ozve, tak tě prodám, jo? Tak jo, není zač. Měj se hezky. Ahoj. Ahoj, vítejte u asi 8. dílu From Zero to Hero z rozpadajícího se Borneo FC. Jak už jste mohli vidět v intru, tak Lerby Early Andrej požádal o přestup, s čímž by absolutně nebyl problém. Řekl jsem mu, že v pohodě, že to chápu, ať jde. Podotýkám, že vůbec není přestupový období, takže vlastně momentálně nikam přestoupit nemůže. A navíc, pokud se nemýlim, a jo, tak mu za 14 dní končí smlouva. Takže stejně bude volný hráč. Ale, jelikož jsem ho do 2 asi dnů neprodal, tak všichni jsou vytočení, že s ním špatně zacházím. To je první příjemná věc. Druhá příjemná věc je, že 2 dny zpátky přišel nejdřív Tijani Belajt, že bych chtěl přestoupit do většího klubu, že si myslí, že Borneo už přerostu, a 2 hodiny od toho následoval Matias Conti s naprosto stejným požadavky. Oba jsem zkoušel ukecat, ale prostě ne. Takže oba dva jsou na přestupové listině, naši 2 nejlepší hráči a vůbec nevím, co se bude dít. Jestli odejde Erli Andrej i Conte, tak nám tady zůstane Titus Bonai, jediný útočník. Což je velice příjemné. A no nic. Pojďme se podívat, jak jsme hráli, už ani nevím, co bylo v minulém videu, upřímně. Myslím, že tohle jo, ty žány, ty 2 góly. Tak pak PSS, doma 4-0, vlastní gól, Sukaria, Alfayet a Sutan Totan. Pak doma 3-1, ty žány byla Ligienvuk, Matias Conti. Pak bohužel, tohle je dost zbytečná ztráta, protože Atiek byl poslední v tu chvíli v tabulce a bohužel gól Tijaniho Belaida na výhru nestačil a skončilo to remízou 1-1. Pak jsme jeli na Persiu, kde jsme vyhráli 2-1, Rizwan Usman a Matias Conti. Pak doma Psis 4-1, Tijani Belaid, Mahdi Galasud, Matias Conti 2 góly, v poločase už to bylo 4-0 a bylo v podstatě rozhodnuto. Abdul Gamal, Milner, jsem tohle zápasy 2 asistence. Pak jsme na Persebaju, kde jsme bohužel prohráli gólem na stejném čase. Byli jsme lepší, tak jsem chtěl prostě do toho šlápnout. Hrál jsem hodně ofenzivně na konci a vymstilo se to. Takže jsme odjeli z Persebaje bez bodu. Dneska Persela doma, což je tým, tam jsme tak 3 trošku utržený na špici a Persela jeden z nich a pak Biancara venku. Když se podíváme na tabulku, no, tak vidíte 26 bodů PSMS, 26 bodů my,
5,25, takže nahoře je to našlapaný. A asi už se do toho pustíme. Fachrudin Arianto se vrací po trestu. Jinak ještě Bakry se vrací po zranění asi 3měsíčním, ale ještě nemá fyzičku na to, aby se vůbec podíval do zápasové nominace, takže zatím zůstane mimo tým. A asi se do toho radši pustíme. Tak sestava bude následující. Brance Arianto, obrana Abdul Gamal, Arianto, Fisabilah, Mikels, přes zálohy Ashley Young, Sukari a Lasut. A vepředu Belajt, Conti a Lee Jin-wook. Pro Belajda a Contiho tohle je možná poslední epizoda, kde je vidíte. Takže si to užijte. Ne, možná je to dost pravděpodobný. Na Tyžanyho už tam přišly nějaké nabídky z Tuniska. Ale dohodl jsem se s Tyžanym na ceně 60 000 euro. A nejvyšší nabídka z Tuniska byla 33 000. Takže zatím jsem ho neprodal. Všechny ty nabídky jsem ho odmítnul, takže doufám, že mi zase přijde zítra do pošty, že je vytočený. A proč jsem ho neprodal? Nicméně to samý s Matiasem, tam mám dohodu na 70 000 eurech. Ačkoliv je to fakt strašně málo, ale zkoušel jsem víc, zkoušel jsem oba na 100, ale řekl mi, že jsem se zbláznil, že to tady nikdo nedá. Nechci tady držet úplně na truc, takže. Takže bohužel no. Tak ještě klíčový. No, zase se nám otevřou asi dvě místa pro cizince. Takže uvidíme, co budeme schopni místo nich sehnat. Dirk Lasut, škoda. Uvidíme, co budeme místo nich schopni sehnat. Třeba je zastoupíme nějakou podobnou kvalitou. Ačkoliv to bude hodně těžký, protože na těch dvou hráčích nám to víceméně stojí. Uvidíme. Jsem to poprvé čet, když přišel ten Tyžany a zápětí Matias, tak v tu chvíli jsem pomalu chtěl rezignovat. Nicméně nebudeme se tak snadno vzdávat. Uvidíme, co tam jsme schopni vymyslet. Tyžany! Conti 1-0, no. Tak. Takových gólů už bylo tuto sezónu. Asistence byla jít Conti gól. Posouvá nás to do čela tabulky momentálně, ale a úžasné, to se mu se taky vede. Přitom loni po SMS v minulý sezóně nehrálo Bůh ví jak dobře. Motali se někde ve středu tabulky, pokud si to dobře pamatuju. Ale to si jim to šlape, stejně jako nám. To vidět i na tom skóre, že mají plus 22, máme plus 20 a všichni ostatní jsou v jednociferných číslech. Tyžany to zase zkoušel. Abdul Gamal neprocpal tam tu přihrávku. Tak penalta. Tyžany bude kopat. No, asi jo. Tyžany Belaj se staví na penaltu. A je proměňují. Ach jo. Nevadí ty ženy. Už
Přemýšlel jsem, jestli tam neposlat či Kontiho, ale už nevrátíme. Tak. Snad tradičně nestratíme vedení. A pojďme do trháku společně s PSM. Lasut odkopává Siahrony. Můžeme jim to sebrat. Idealis. Hezký jméno. Martinevsky. Idealis. I don't like this. Přijeme po těch výhrách prostě celý tým. Celý tým prostě mimořádná morálka, všechno super. Pak přijde Erli Andre, který mu za 14 dní končí smlouva, že chce přestoupit. Já mu to dovolím. Ale než tu se to nelíbí, jak s ním zacházím. Tak... Co mám to říct? Šliank dodal fajet a vytáhneme ho vejš. Možná, pokud nám to hra dovolí. Pojďme to vyhrát. Dobře, Arianto. Toho Martinevského jsem měl na zkoušce, si pamatuju. V zimní přestávce. Ale je to Argentinec, takže by mi zabíral místo pro cizince. A Mitra Kukar taky vyrovnala. Ale... Střed zálohy nehraje dobře. Zkusíme druhého útočníka. Titus. Teď zatím dostává prostor tak jako po 10 minutách max. Tak teď máme 20. Pokračujeme. Mikels, Conti, Alfajet, Lasut, Tyžany, Škoda. Ještě můžeme dát jednu nějakou změnu. Asi dáme, co by se mohlo dělat. Sutan Totan, Legion Vuk. Sutan Totan. Poslední změna. Ještě. No a doufám, že se mi to zase nevymstí, teda. Snad ne. Tyžany zahrává standardku. Zkusil to přímo břevno. Mikels. Sutan Totan. Mikels. Zkoušel za obranu. Bohužel ten míč byl hodně naivní. A teď se musíme bránit. No, což nezvládáme moc. Dobrý. Ještě že tak. Další je míska asi, ale důležitý je, že PSM se nám nějak neuteklo. Že vypadá, že taky remizuju. Bonaj! Co to bylo? Mohl udělat asi 420 věcí. Mohl vystřelit, mohl jít sám, mohl vyslat to v týpka, který spíhal s ním, ale... Pošel na centrovat autu, že jo?
A nic, uvidíme se u venkovního zápasu s Biancarou. Biancarou. Tak můžeme jít na Biancaru. Udělal jsem jednu věc mezi zápasama. A sice, že jsem vyhodil toho Edliandryho. Normálně jsem ho propustil, protože přišly zase asi další dvě zprávy, že se snaží vynutit odchod po zlém a tak dále. Tak jsem ho prostě propustil. Stalo mi to asi 1000 euro, vzhledem tomu měl za 14 dní, končila smlouva a sedím se trošku sám za sebe, že mi to nenapadlo dřív. Nicméně je pryč ty ikonky, že se jim nelíbí zacházení moje, jsou taky pryč. A můžeme se soustředit konečně zase na fotbal. Jedeme na Biancaru. Pátý tým tabulky, který nás ztrácí o 2 body, takže další těžký zápas. A pojďme se na to podívat. Sestava víceméně stejná, jenom změna je ve středu zálohy, kde Sukaria, ačkoliv to byl náš tahon ze začátku sezóny, byl to nejlepší střední záložník, tak teď forma mu zatraceně klesla. Takže jsem ho vyndal ze základní sestavy a stejně tak Alfayet po reprezentačních povinnostech se vrací zpátky do základní sestavy místo Lasuta. A Ashley Young se posunuje vejš. Nebude hrát tady na defenzivní záloze, jako hrál skoro celou sezónu. Bude hrát vejš a vrací se po 3měsíčním zranění Rasid Bakri. Má jenom 53% rozehranost, takže je to sakra velký risk, ale ta hra středu zálohy v minulém zápase byla hrozná, takže jsem se pokusil to změnit a uvidíme, co to udělá. Můžeme jít na to, to vím. A chtělo by to si odvíst 3 body. 3 zápasy za sebou bez výhry, to by se mi nelíbilo. Tak. Titus. Jasně. Já tam mám frajera, který je naprosto famózní, dělal asi 10 gólů a nic se neptá, proč nehraje ten druhý útočník. Ashley Young. Ty ženy byla i dostala ráno, značuje se odejít ze hřiště, nádhera. Moc hezký. Ale to rozdychá. Pojďme je zapresovat trošku. Tak ne, dali jsme to docela zadarmo, balon za obranu, tradičně. Dobře, tak to byl famózní zákrok obrany. Fisa Bilach. Dobře, zase Fisa byla dneska, vypadá na formičku. Takže ona je žlutá. Trošku zbytečně faulík. PSM se už zase vede. Ach jo. Pomůžení koleno, předtím to byla nějaká ruka, ne? Nebo já nevím už. Tím jsme lepší. Nepustili jsme Biancaru za jedním ani ke střele, ale už jsme pustili do vyložený šance teda. Ale Fisa byla famózním zákrokem, zabránil tý střele. Tak, pojďme. Tam nic nevidíme. Gamal centroval Alfayet. Dodi Alfayet! Ukazuje, proč si ho reprezentační trenér povolal. A dává svůj 3. gól. To je frajer, který na sobě fakt maká. Před začátkem sezóny měl 1,5 hvězdičky. Přemýšlel jsem, jestli ho se vůbec mám nechat v kádru. 1,5 hvězdičky aktuální schopnost. A přemýšlel jsem, jestli se vůbec nechat v kádru. Jestli ho neposlat na hostování. Nicméně od té doby už má 2,5 hvězdičky. Tyžany 0,2. Už má 2,5 hvězdičky a
v 90% týdenního hlášení z tréninku je nejlepší. Takže ten Fer na sebe fakt maká a zasloužil si pozvánku do reprezentace do 23 let a tomu je myslím 19, takže z něj něco bude. Tak, Caplárova past zase. 0-2 v poločase. Ty ženy zmatený a dezorientovaný. Ne, demotivovaný, asi ne, dezorientovaný. Jak Diego Mikels má, myslím, nejvyšší průměrný hodnocení z celé ligy. A dokončím tu myšlenku po téhle akci. Alphaed, Ashley Young umí taky z dálky. Dává svůj první gól za nás. Neskutečný gól, báječná střela. Dodi Alphaed asistence, takže to už máme 1 plus 1. Jinak jsem chtěl říct, tak Mikels, nevím, je to jediný zatím experiment tady s tím, co jsem udělal v manažerovi 19. A sice protože on hraje jako křídelní hráč přes nohu. A očividně mu to hodně svědčí, protože co se týče čísel, tak jako není nějak fantastický, ale je tam cítit v té hře. A vlastně ani jeho atributy nejsou jako žádná sláva. Ale ta role mu evidentně sedí. Conti, Alphaed máme 2 plus 1. K nezastavení 0-4. No, tak škoda, že tam Tyžany neproměnil tu penaltu v prvním zápase. Mohla to být hezká šestibodová epizoda. Hned další akce. Na to, že tohle je pátý tým tabulky a hraje doma, tak docela jsme je přejeli zatím. Setiawan. Saputra. Mikios, špatně, dobře zblokoval, ale co to bylo, co to bylo? Proč stál ten brankář v bráně? OK. To trošku zdvižený prst, ale snad 4 góly pro bráně dostane. Aha, Arián to dělá zákrok metr za brankovou čáru. Hned zasnad, co to je? Fachrudin Arianto. Abdul Gamal, Ashley Young, Alphaed, Belait. Přichází o balón. No, a Caplárová past je 2-0, ne? 4-0 to je. Fisa byla parádně, výborný obranný zákrok. Oh shit. I don't like this. Fisa byla 6,1. Ne. Jesus. Vzpamatujte se trošku. Trošku to zatáhneme, protože tohle se mi fakt nelíbí. A přece nemůžeme pustit. A už vůbec ne na videu. To by byla ostuda. Se to zas balon za obranu. Dobře, Arianto. Ještě jsme dali 4 góly, jo. Se tohle fakt nevypadá vůbec hezky. Dojeď ho. Šli pojedu na Bakry.
Bakry asi spíš. Zkusíme experiment. Vím, že to vůbec neovládáš tu roli, ale chce tam někoho defenzivně šladěnýho. Tak to zkus. Šliank, Sukaria. Conti, Bonai. Máme to střídáno. A už vypadá dobře. Pět minut nastavení ještě, ale tři body poputujou do Borne a to vypadá. Ještě, že bys, ne. Myslel jsem, že ještě přidáme, ale spíš to vypadá, že dostaneme ještě jeden na cestu. Se to. Nákup dopředu, který já sbírá Sukaria. Můžeme jít do útoku my. Lížin Vuk. Ten bohužel není absolutně vidět v posledních zápasech. Ty žany ne. Dobrý. Tam si hrajte klidně. Výborně. Tak jo. No, druhý poločas. Nebo respektive 52, 53, 54. To je hezký. Nebyla to pak už taková sláva, ale trošku jsme polevili v koncentraci, nicméně jak říkám, vezeme si tři body. A na postavení v tabulce se nic nezměnilo, protože PSM se taky vyhráli. A jak jsem říkal, tohle byla dost možná poslední epizoda, ve které jste viděli Tijaniho Belaida a Matiase Contiho. Tak doufám, že jste si to užili. A uvidíme se u epizody další. Kdy to bude, to nevím. Ještě nám tady nalosují pravděpodobně pohár. A trošku začneme rotovat tou sestavou, takže na to se můžete těšit. Pravděpodobně se můžete těšit i na nějaké nové posily, pokud Blight a Conti odejdou. A to bude pro naše všechno. A uvidíme se u další epizody. Mějte se hezky. Čau.